Já se necítím zrovna ve svý kůži a mám od jara připravenou vrbovou kůru, takže si dneska udělám odvar. Je to vlastně takový přírodní aspirin. Vlastně ta vrba obsahuje silicin, což je podobná látka, jako má v sobě aspirin. Takže já mám od jara připravenou nasušenou vrbovou kůru. Je to vlastně z těch prutů tak 3 roky starý, ne úplně z té tvrdý starý kůry, z takových těch mladších výhonků. Je to voloupaný a nasušený. Nejlepší je to sušit na sluníčku nebo při nejhorším někde v troubě na těch 60 až 80 stupňů. A takhle si nasušit a máte při ruce vždycky nějaký přírodní aspirin. Takže vrbová kůra a já si udělat odvar. Jo, ta vrbová kůra je dobrá v tom, že vlastně snižuje teplotu, mírní bolest hlavy a mimo jiný vlastně i tlumí průjem. Je tam i nějaký narevma, že by to mělo mít nějaký účinky, s tím nemám zkušenosti. Používal jsem ji asi 5x, 6x za život. A když takový náznak nějaký chřipky nebo teploty, tak ze začátku mi vždycky zabrala. Takže já si jdu dát šálek odvaru z vrbový kůry. Takže dávkování je asi tak 4 litru vody. A jedna a půl čajové lžičky ty sušený vrbový kůry. Jo? Dává se to do studený, aby si udělal takový vejluch. Já mám takovou maličkou žičku, takže dám tak 3, ale jinak normálně tak 1 plnou čajovou. Tak dám ještě trošku, že mi něco popadalo. Teďka přivedu k varu, nechám to chvíli probublat a pak to nechám už mimo oheň chvíli vystydnout a můžu konzumovat. Odvar je hotový. Nechám ho už jenom chvíli vychladit, aby se dal rovnou pít. Tak snad zabere. Na zdraví, přátelé. Pije se to pomalu po douškách a ideální by bylo to ještě přisladit medem. To by byla úplně špica.